Zdravíme vás. Pohodlně se usaďte. Já jsem Michal Svamora. Já jsem Jakub Kraus. A vítáme vás u sledování našeho videa, které se věnuje tématu inovace ve službách. Nejprve si pojďme říct, o čem vlastně inovace ve službách jsou. Pravda, trochu to oblíbené teorie na začátek. Jak jistě víte, vše se dá říct dvěma způsoby. Vědecky a normálně. Já vám tady nejdřív řeknu, jak se říká inovace ve vědecké metodice. Inovace je soubor činností, které vedou k úspěšné výrobě, střebávání a využívání novinek v ekonomické a sociální sféře. Prostě když něco uděláte lepší, zajímavější, krásnější, brutálnější, prostě to posunete o level výš, to je inovace. Přesně tak. Pojďme si teď ještě vysvětlit druhou půlku, to znamená, co je služba. Nějakou službu si každý z nás umí představit. Služba se stává důležitější a důležitější, protože my jako zákazníci jsme línější a línější a firmy tudíž mají na práci to se o nás starat víc a víc, pěkně si nás líčkat. No a tak vzniká inovace ve službách. Služba má tři základní vlastnosti. Je nedělitelná, je neskladovatelná a je nehmotná. No, já si myslím, že nejdůležitější teorie jsme zmínili a pokud bychom teorii pokračovali, tak bychom akorát utlumovali váš zájem na naše video a to my v žádném případě nechceme. Pojďme se tedy přesunout z teoretické části do praktické. My jsme se rozhodli vám příklad naší inovace ve službách předvést na každodenní, všední a neodmyslitelné součásti života. Je to nakupování. Každé nakupování začíná tak, že někdo, například vaše přítelkyně, zjistí potřebu nakupovat. To je zlato, musím ho nakoupit. Tak Majku, co bys jí na to řekl? No, já bych jí na to řekl třeba tohle. No tak si napiš lísteček a běž, ne? No, ale teď mě napadá, že jí třeba taky nebude chtít. A nebo nebude moc? To je zlato, ale já jdu vlastně na víkend k rodičům, musíš nakoupit ty. Takže nám nezbude nic jiného, než se hrdině vydat mezi regály. No ale počkej, to nepůjde bez kvalitně a srozumitelně napsaných lístečků. To ano. Ty vás na to pochopí. Chlapi, ale je téměř jistý, že vás nenapadne nakoupit MHDčkem, sockou. Tam všechny ty nákupy v ruce přece, no takže samozřejmě vyrazíte autem. Ale peklo začíná už tady. Tyhle, to je cesta, ty vole, to je nějaký šašek. To je cesta. To je cesta, fakt. Emagor. Hoši. No. Tyhle, tahle červená je nekonečná, to není možný. Bože. No, tyhle, půl hodiny to trvá. Když už konečně dorazíte na parkoviště před obchodním centrem, za boha nemůžete najít místo. Když už ho najdete, tak nejste sami, kdo něj má zájem. Konečně se vám podařilo najít to volné místo a jdete si pro košík. Jenomže ani tady chlapi nejsme sami, kdo ten hrub byl blíž. Taky to není snadný, ale my to zvládneme, že jo? Dokážeme zaparkovat, někde ten košík urveme. No a potom už vcházíme do nákupního centra, slavnostně vytahujeme lísteček, co nám přítelkyně napsala a najednou nevíme, kolik tam. Prostě tam bloudíš.
potom nekonečném bloudění, když konečně v reálce uvidíte to, co jste tak dlouho hledali, tak stejně nemáte jistotu, že to skončí ve vašem košíku. Tamhle ananas, poslední věc, kterou potřebuji, paráda, poslední, takže... To si děláš prdel, ne? Přiznejte se všichni, jak jste tady. Jestli rádi čekáte ve frontách. Řekl bych, že kdo odpoví ano, lže. Ale nakupování je tohle úplně blbý. Další problém nastává, pokud je zboží, které vám přítelkyně na lísteček napsala zrovna v akci. Je ta kola? Pánové, my můžeme mít ale další problém. To, že nám přítelkyně napíše lísteček, může zapříčinit to, že si nebudeme vědět v moři značek a typů ženských produktů vůbec rady. A nebo co hůř, napíše tam pouze a jenom název a my nebudeme vědět, k čemu to vůbec slouží, co to je. Laktaci, je to má, je to ani možný. A jít zavolám. Ježiš, počkej. Ježiš, to zase volá. Počkej, to je mladej. No? No ahoj, prosím tě, ten laktaci, co to je za pití, jako to má cukru, já to nemůžu najít. Ježiš, zlato, ale to seš úplně špatně, prosím tě. Zeptej si tam nějaký prodavačky, jo? A neotravuj, se mnou vědváme. Čau. Jak špatně? No užívete, my bloudíme mezi regály a přítelkyně je prý na obědě u rodičů. A to ještě chcete koupit něco, co je uzamčené ve vitríně a vy potřebujete od neochotného personálu, aby vám ji odemkl. Dobrý den, já bych potřeboval tady vybrat jednu řasenku. Jo, teď nemáte čas, aha, jo. No a jak dlouho tady mám čekat? Ne, já jsem slušný na vás, já na vás nekřičím. Haló? Nakonec se nám také třeba může stát, že už tak dlouhé čekání u fronty u pokladny nám může někdo znatelně prodloužit. Já to nechám, jak se sám. Hurá, už jsme se konečně prodrali všemi problémy. Gratulujem. Ale ono to ještě není všechno, protože i když jsme se snažili, leč teď jsme mohli, vždycky se něco pokazí, něco si špatně přečtete, prostě nenakoupíte všechno tak, jak by si vaše přítelkyně přála. Zlato, já jsem nechtěla vločky, já jsem chtěla vložky. Jseš natvrdlej, to jsem ti zase něco svěřila. To byl strávený den, co?
takových strastí, takových překážek, překonávání. No jaký je výsledek? Výsledek je ten, že celý den úplně zabitej, navíc vaše přítelkyně vás stejně seřvala a co je nejhorší, podvádí vás. Musí to takhle dopadnout? No takhle to dopadnout právě nemusí. My jsme totiž našli jednu sympatickou paní, která všechny tyhle ty problémy vyřešila. Vyřešila je tak, že inovovala nakupování. No, my jsme neváhali, zavolali jsme jí a pojďme si poslechnout, co o své firmě Food to You říká. Napadlo mě to tak, že jsem pracovala dlouhou dobu jako manažérka a sama jsem měla jakoby v uvozovkách trable, nebo jsem vždycky nestíhala, nebavilo mě to chodit někam nakupovat a takhle úplně jakoby ta myšlenka vznikla. A ty zákazníci vlastně mají tři varianty v objednávání, každý to má jinak. Jedna je buď po telefonu, s tím, že oni si i rádi jakoby o tom popovídají, co a jak, nechají si doporučit, nebo posílají e-maily. A to jsou samozřejmě zákazníci, který vědí, znají a jsou pravidelní, tak nechodí na nějaký web, na nic, ale prostě napíšou jenom ty jejich položky, které oni většinou berou. A třetí varianta je přes web. My to máme úplně jiný, než to mají ty klasické řetězce. Jako tady, jak já říkám, je to hodně jakoby personální, hodně osobní o těch kontaktech. Jo. Když si budete objednávat v Tesku, jak si objednáte přes internet a je vám to jedno, se vám to přiveze Pepa nebo Pavel, že jo, hlavně aby vám tam vytahal ty bedny s těma vodama. A spíš se tam budete objednávat takový ty jakoby mouka, cukr, voda a takovýhle věci. Se jakoby snažím soustředit na servis, to je jakoby hlavní motto naší firmy, a plus kvalitní potraviny, to znamená ne, tak já nechci říct úplně běžně, ale už dneska je spousta lidí běžně, akorát, že na jednu stranu Prahy jedete pro ryby, na druhou stranu pro dobrý maso, pokud člověk opravdu se zajímá o kvalitu a ne kvantitu, což je taky jakoby velmi, velmi podstatný rozdíl. Je ta přidaná hodnota této služby, této firmy a dodávky hlavně o tom servisu, o těch nadstandardních službách. No. Jak říkám, my jsme malá firma, já mám jednu kolegyni, která se stará v úzovkách o PR a takovýhle věci, komunikaci přes internet se zákazníkama a jednu právě k té objednávky a jedna, která se stará o ty rozvozy. Mm-hmm. Takže to funguje tímto způsobem, no. A já to všechno koordinuju, no. Online nakupování, to je nápad, co? S tím odpadne veškeré peklo, které je spojeno s klasickým nakupováním. Inovační nákup by mohl vypadat například takhle. Tak za to pojďte nakoupit. Jo. Tak co potřebujeme? Myslím tě, tak mám 10 rohlíků. Takže 10 rohlíků, jo? Mhm. Jenom 10, jo? Jo, 10 stačí. Dobře, no. Jedno máslové, to už nám došlo. Maslo, ty ve, všechno dochází jak na koni. A co dál? Zlato, veme jeden laktacit. Laktacit, jo. Ty, to jsem asi jednou pil, ty, mám pocit, že to bylo nějaký malinový nebo něco. Ne, Zlato, prosím, to jsi úplně špatně. Drogerie. Teď víš. Aha, no jo, tak to jsem byl, jo, dobrý, jasně, tyjo, to je paráda jako nakupovat. Zlato, tak už nám to přivezli. No teda, lásko, ty jsi báječný, to jste vás chvíli vymyslel. O dost lepší, co? Já si myslím, že... K tomu je málo co dodat. Který s tím nakupováním byste si vybrali vy? Dodáme akorát to, že s tímto krásným závěrem se za celý náš tým s vámi loučíme. Ale bohužel jsme to jenom my dva, protože my od jisté doby nakupujeme online a zase s Liborem jsou teď zaseklí v Letňanech. Takže se mějte a zas někdy. Zas někdy. Sur mon lit à bouffer sa langue en buvant grand mon whisky. Quant à moi, peu dormi, vie débris, mais j'ai dû dormir dans la gouttière où j'ai eu un flash. En quatre couleurs. Allez hop, un matin
bière dans un grand verre en caoutchouc. Comme un alien dans son igloo. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Moi, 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 moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Allez hop, la nana, quelle panard, quelle vibration de s'envoyer sur paillasson.